Teď si budeme potřebovat nějaký tom, bloky. Musím se něco vykopat. Teď. Takovou jámu menší. Teď tam dáte tahle ten redstone torch. Tahle vám to začne blikat dokola. A jakmile to budete mít tahle blikající, vezmete si tuhle lampu, tahle to dáte a budete mít blikající. Potom to jenom zazdíte, aby vám to někdo nerozbil a hotovo. Máte blikající světlo.